podepíše, případně i paní Lenka Gotthardová vám je podepíše, takže budete mít krásnou vzpomínku. Ve čtvrtek 28. září 2023 se na Kvíčale konal již 10. ročník svatováclavského spřežení. V úvodu závodu byl proveden slavnostní akt pokřtění knihy pod názvem Krakonoš Vladimír Pechančeský sen, jejímž autorem je sama moderátorka závodu inženýrka Lenka Gotthardová. Akci doplnil průvodním slovem inženýr František Petřík. Takže tato kniha je pro vás. Autorka knihy pak vyslovila uznání panu Pechanovi. Celý život velice poctivě pracoval. Měl rád lidi okolo sebe, že se jim opravdu vždycky hezky věnoval. Věnoval se nejen své rodině, ale právě i tomu širokému okolí a to je dneska také vzácné. No a já se přiznám, desátý ročník svatováclavského spřežení, jež tradičně organizovali manželé Jirouškovi a soutěžilo se v pěti disciplínách. Jedno spřeží velký pony, dvoj spřeží malý pony, dvou spřeží velký pony, jedno spřeží velké koně a spřežení tandem. Co říkáte na to, že je to již desátý ročník svatováclavského spřežení? Tak jako když mám být upřímná, tak tenhle desátý ročník je z účastníků asi nejslabší. Zkazuje nám to mistrovství světa ve Francii, kam odjelo hodně účastníků, když buď to jako účastníci nebo jako diváci, takže se to podepsalo tady na startovní listině, ale jinak vyšlo nám počasí a zase přijeli jiní závodníci a my jsme za to prostě rádi a uvidíme, co bude. Do první soutěžní disciplíny jedno spřeží velké pony odstartoval Radek Kašpar, Hřebčín Karlan no a jeho jízda byla pochválena. Radek Kašpar do cíle, takže potlesk, protože to byl velice pěkný parkour, velice pěkné předvedení. Moc ve stejné skupině se prezentoval Michal Kořínek, který zajel perfektně a obsadil první místo a dekorovala ho sama rozhodčí Darka Kotizová. Další hodnotné ceny předal vítězi pan Jiroušek. Kategorii dvoj spřeží malý pony zahájil Aleš Nývl, který jízdu velice dobře zvládl. Krásně jste jeli, děkujeme, výborně. Druhá vystartovala Lída Mikešová, která předvedla svou jezdeckou dovedností a zručností své kvality a malé pony dovedla k vítězství. Bravurně zvládl František Štanfest své dvoj spřeží velké pony v nájezdu na dřevěný mostík, ale stejně to k vítězství nestačilo. Naopak Michal Kořínek si velmi dobře poradil s nástrahami tratě a stal se vítězem kategorie dvojspřeží kategorie velké pony. A druhý v pořadí skončil Firbacher Tomáš. O přestávce svatováclavského spřežení si mohli diváci připomenout náladu staročeského posvícení, které s rodinou připravil Josef Nývl z Velkých Svatoňovic. Sobák aspoň do polutí opíval, aby ji neměla žížeň. O občerstvení se vzorně postaral sbor dobrovolných hasičů Kvíčala. Nikdo se nemohl stěžovat a všechno bylo na jedničku. A na výbornou byla též technika. O ozvučení se postaral Aleš Bartoníček a časomíru měl na starosti Jaroslav Borůvka. A o perfektní moderaci se postarala již zmíněná Lenka Gotthardová. Po kolikáté moderujete tyto závody? No já už tady vlastně nejsem tady možná úplně od začátku, takže si myslím tak po osmé. No já jsem vždycky moc ráda, když sem přijdou jezdci a diváci a vlastně ta atmosféra, to je ten zážitek, jo? Čili nemůžu říct třeba jednu jedinou věc, ale opravdu celá ta atmosféra, která tady je, myslím si, že se sem všichni velice těší. Tak to byla určitě hřejivá slova na adresu pořadatelů. A závod pokračuje jedno spřežením velké koně. Na trati Vladimír Šturza z Havlíčkova Brodu a stavitel této tratě. Vychutnejme si jeho jízdu, která ale stačila jen na druhé místo. Vítězem jedno spřeží se stal Jakub Andrš s koněm Riko a třetí místo obsadili manželé Jirouškovi.
své války. V roce 2000 jsme měli právě zase znovu asi 20% a v současné době máme umístěné. Závěrečná jízda byla jízda v tandemu Šturza Vladimír a Andrš Jakub. Jízdy byly doplněny jízdou Roberta Moravce z Krakova. Dvojice přeží velké koně. Takže vidíme, jak s tím teďko Jakub Andrš teda tady jede pěkně s tímto spřežením. No, nejvyšší mety dosáhl v tandemu Jakub Andrš. Druhá příčka patřila Vladimíru Šturzovi. Výborně. Děkujeme, krásné předvedení. A to je z 10. ročníku svatováclavského spřežení opravdu vše. Ke knížce bych ráda popřála, aby se vám pěkně četla. A příští rok zase na viděnou. Pro televizi JS Kristýna Kůnová.